pokud byste přijeli na Dobříš a shlédnete tento dobříšský hrad Vargač, tak jen tolik, že s největším budováním hradu započal Jan Lucemburský, po něm Karel IV. Václav I. jej znal, Václav IV. I Husité jej znají. Ale já vám ji ukazuji proto, protože pod ním už možná ve 13. 14. století byla vybudovaná jakási tvrz, kterou koupil 1630 Bruno Mansfeld, co by nejvyšší lovčí. A stal se jeho majitkem. Pak přišli Švédové a pohromy, ale největší pohroma přišla asi v roce 1720, když požár zničil tento zámek a tudíž Pavel Mansfeld jej nechal vystavit do této podoby. Jen to čtvrté křídlo nebylo. Možná také proto, aby byl otevřený vjezd do tohoto zámku, jakési královské nádvoří. Tolik o tomto zámku, který Pavel Jeroným nechal vybudovat. I dnes jsou komnaty otevřené, pojďme se tam podívat. A proč říkám, dnes jsou otevřené? Protože tento zámek po druhé světové válce patřil spisovatelům, Československému literárnímu fondu a nemohlo se do něj. Ale teď, když je opět navrácen rodině Mansfeldovým, můžete tyto komnaty shlédnout, podívat se do mnoha a mnoha komnat sálu. Jakož i obrazárny a vidět třeba velmi známý a slavný obraz italské Benátky. A různé kuřácké salonky, pokoje a všechno to, co zámek potřebuje. Ale tím nejznámějším z tohoto zámku a nejkrásnějším je určitě zrcadlový sál, který freskami, štukatérami a malbami je okrášlen. Takováto krása se zde nabízí a je využíván a byl využíván i v minulosti hojně. A pohled z něj do francouzské zahrady je přímo pokochání. Ale ještě se vraťme nazpátek do komnat, do pokojů, jakož je nutné si připomenout možná také takzvaný lovenský salonek, který je v sousedství tohoto zrcadlového sálu. A proč? Protože na této tapetě je vypodobena svatba, kdy 1721 se dcera Jindřicha Pavla provdala za Františka de Paula Gundara Floréda a tudíž pak tento rod mohl mít přídomek a nesti a znamenat se Colloredo Mansfeld. Tak ano, zrcadlový sál, jak vidíte, sloužil i pro různé sjezdy a odtud vycházel i Pavel Kohout. A odtud vycházely literární díla, které bohužel pomáhaly rozmíchávat ten rudý bolševický boj v naší zemi. A nejen v naší zemi. Ale vraťme se raději do francouzské části a hned na začátku nás uvítají sochy Herákla a pak giganta a dalších, které zde byly již před rokem 1700.
co by původní, vedle těch, které jsou od Ignáce Placra, Únos Persefony a mnoho dalších soch a sousoší vyjadřujících symboly rodiny, vojenství, zemědělství a tak dále a tak dále. Ale také připomenu fontánu, heliový koní. A tyto sochy jsou už od roku asi 1987 sejmuty, měly být opraveny. Ovšem příchodem sametové revoluce se připravená umělá kamenina postrácela. Takže sochy stále čekají na opravu, ale snad nyní přece jen se jim dopomůže k získání opětné krásy, aby mohly být opět vystaveny a signatura Ignáce Placra byla opět k dispozici očím nás navštívit. Tak pohleďte si koně a prosme společně, aby i ta oranžerie dostala svůj dřívější vzhled. No podívejte si, jak ta kašna v roce 1994 vypadala. Hrůza, což. Aby opět odtud mohla shlížet na zámek a Vargač z té nejvyšší terasy. Ano, terasy, pojďme dolů do anglické části k rybníku Hujskému či Zámeckému, který je napájen Chotobužským potokem. A tento anglický park vznikl asi počátkem 19. století a byly zde zasazeny, vysázeny vzácné dřeviny, které jsou tu dodnes. A já jenom vidím mnoho keřů krásných květů rododendronů. A nedaleko je divadlo zámecké, kde hrál Mošna. A terasa, kde se konaly různé koncerty. A odtud pohled na tu východní část anglického parku, kde jsou pro tu romantiku jeskyně. A také po různých cestičkách dojdete až k čertu, či Černému mostu. Markač v každém pohledu je krás. Jdeme zase do francouzské části a můžeme se podívat nejen na Vargač a na okolí a můžeme si také odpočinout třeba v těchto místech s výhledem na Vargač a podívat se do té brožůrky, která ovšem přináší důkazy a zahledět se, jak byla krásná třeba i ta fontána a jak byl tehdy krásný francouzský čas. Ta francouzská část, bohužel, ta středová osa už neexistuje. Ale sochy zde jsou. Klid, pohoda. A já mohu říct, že od roku 1996, kdy byl opět navrácen zámek části a s tím spojené okolí rodině Mansfeldů, se opět nám objevuje té vylepšené kráse. Takže nádvoří zámku a ještě připomenu, že zde roste nejstarší strom na planetě jinam.
Tak když byste někdy přijeli na Dobříš, zajděte do tohoto zámku a uvidíte, jak neustále se vylepšuje a zkrášluje do podoby těch správných vlastníků a pro naše oko a podě.